Dobrý den. Dovolte, abychom vám krátce představili závěrečný příklad z našeho výukového semináře s názvem Excel pro analytiky a kontroléry. Tento prezentovaný příklad si budete umět sestavit zcela sami a demonstruje dovednosti získané na tomto semináři. Často se setkáváme s tím, že někteří analytici mají data pro reporty uložená na mnoha místech a v mnoha souborech. Pokud chtějí vytvořit nějaký report, musí si informace v těchto souborech nejprve pracně vyhledat a navíc získaná data musí převést do kompatibilní podoby. Oba tyto procesy, jak vyhledávání dat, tak i jejich úprava, stojí hodně času a pracovníka oddělení analýz pouze zdržují. Na základě získaných znalostí z kurzu si data automatizovaně naimportujete do strukturovaného datového úložiště a pomocí ovládacích filtrů následně zobrazíte v reportu. Tento proces si budeme demonstrovat na ukázkovém příkladu prodejní analýzy. Ukažme si, jaké možnosti ovládání bude mít budoucí uživatel a zároveň si všimneme, že nastavené parametry rozboru se okamžitě projeví v zobrazených hodnotách i v přehledových grafech. Pro rozbor si můžeme zvolit analyzovaný výrobek, v našem případě pekárenské produkty. Dále volíme verzi dat, jako je například plán či skutečnost. Zda potřebujeme hodnoty vidět obratově či kumulativně. A ve kterém měsíci. Je ovšem potřeba si uvědomit, že základem všech prakticky použitelných analytických systémů nejsou pěkně vyvedené grafy či ovládací prvky, ale správně vytvořený strukturovaný datový zdroj. A nyní si ukážeme, jak na to. Nejprve si zkontrolujeme, že ve vybrané verzi ještě nemáme data za 10. až 12. měsíc. Pro lepší pochopení procesu si datový tok ukážeme na schématu. Vstupní data pro 10. měsíc máme již připraveny jako exportní soubor z našeho informačního systému a vypadají například takto, či takto. Tyto data se naimportují do tzv. Modulu interfejsu, kde se uspořádají, zkontrolují a doplní manažerskými kódy. To vše již automaticky. Poté jsou připojeny jako nové údaje do datového úložiště a z něho již naše aplikace čerpá data. A nyní můžeme stiskem jediného tlačítka spustit celý proces získávání dat. V tomto případě načteme připravená data za 10. měsíc. A nové údaje se díky propojení na datové úložiště okamžitě objeví v naší aplikaci, kde je již můžeme hned analyzovat. Na závěr této ukázky bychom chtěli zdůraznit, že základem této aplikace je pouze jedna jednoduchá textová funkce, 2 vyhledávací funkce a 3 kontingenční tabulky doplněné o funkcionalitu importu dat a především znalost, jak data správně strukturovat. Ovládací prvky a jedno jednoduše nahrané makro jsou již jen třešničkou na pomyslném dortu. To nejdůležitější, co se v našem semináři naučíte, nejsou jednotlivé funkce, ostatně s kterými jste se již možná někdy setkali, ale jak je efektivně využít ve skutečné praxi.